Vážení a milí dámy a pánové, dovolte, abych zahájil odpolední jednání našeho covidového sympózia při valném shromáždění učené společnosti a přivítal pana profesora Martina Jínka z Univerzity v Zürichu, který byl tak moc laskav a souhlasil s pozváním při této příležitosti. Velice si toho vážíme. Profesor Martin Jínek je vlastně naší českou stopou v Nobelově ceně z loňského roku 2020, která byla udělena novému editačnímu systému, známému dnes již ze sdělovacích prostředků pod označením CRISPR. Nebudu zbytečně zabírat čas vymezený právě pro přednášku profesora Jínka. Vítám ho takto symbolicky, virtuálně na dálku při této příležitosti. Děkuji mu za přijetí pozvání a předávám mu slovo. Takže dámy a pánové, dobrý den. Zdravím vás z Zürichu a samozřejmě úvodem bych rád poděkoval profesoru Grubhoferovi jednak za pozvánku na tuto akci. Je mi to velká čest se tohoto valného shromáždění zúčastnit. A jednak samozřejmě za jeho úvod. Já jsem si vědom toho, že možná toto téma úplně nesouvisí s covidem a s celou tou tématikou dnešního shromáždění. Nicméně budu se snažit aspoň nějak nastínit, jak vlastně CRISPR i s covidem může souviset potom. Takže co bych rád ve své dnešní přednášce probral je genetické editování pomocí CRISPRu a vlastně pojal bych to jako takovou cestu od bakterií až k využití těchto systémů v biomedicíně. Ještě než se k tomu dostanu, rád bych se ještě omluvil za dvě věci. Jednak, že ta moje prezentace může mít v určitých místech angličtinu, tak já doufám, že mi to nebudete mít úplně za zlé. A druhou věc, za kterou bych se chtěl omluvit, je moje čeština, že já občas se zadrhávám, takže taky doufám, že mi to prominete tímto. A ještě než se dostaneme ke CRISPRu, tak další věc, kterou bych velice rád úvodem udělal, je představil svou výzkumnou skupinu v Zürichu a vlastně poděkoval všem mým studentům a postdokům za tu fantastickou práci, kterou u mě v laboratoři dělají a kterou se snažíme vlastně posunout jak tu technologii, tak vlastně i to naše základní, ty naše základní znalosti o CRISPR systémech dopředu. No, takže s tím bych nyní rád vlastně uvedl, co CRISPR je a co nám umožňuje. Takže vlastně začneme s tímto. To je něco, co asi představila tady nemusím do detailu. Strukturu DNA už známe více než 50 let. Sekvence genomů vlastně začaly už velmi taky někdy v 80. letech a tak. A vlastně celé to úsilí snahy přečíst lidský genom bylo vlastně završeno v roce 2001, kdy došlo vlastně k dokončení té první sekvence. A vlastně máme tu možnost číst genetickou informaci v organismech a to už máme nějakou dobu. To čtení genetické informace je v dnešní době už rutinní záležitost, je to i relativně levná záležitost, ale co vlastně jsme donedávna neměli tu možnost, bylo tu genetickou informaci nějakým způsobem cíleně měnit. No a to se vlastně objevem metody CRISPR pomalu, ale jistě stává realitou.
No a takže já, jak uvedl profesor Grubhofer, jsem měl tu čest, že jsem se před 8 lety podílel na objevu té metody, která nám umožňuje informaci zakódovanou v DNA o buňkách a organismech skoro libovolně měnit. Ta metoda se jmenuje CRISPR a vlastně za tu dobu od roku 2012 vlastně nastoupila, dalo by se říct, revoluce v biologických vědách nebo biomedicínských vědách, kdy vlastně díky tomu, že ta metoda je relativně jednoduchá, dá se rychle aplikovat, je velice specifická a dá se vlastně provozovat také relativně levně, tak to nám dává opravdu nové a netušené možnosti, jak už v základním výzkumu, tak v biotechnologii a v biomedicíně. No a vlastně díky CRISPRu se pomalu a jistě také stává realitou genová terapie, kdy budeme moci v blízké době aplikovat vlastně tuto metodu pro léčbu nejrůznějších dědičných chorob v lidských pacientech. No a samozřejmě s těmi možnostmi také vlastně máme tu možnost modifikovat jako lidstvo svou vlastní DNA a tak nějak taky spolupodílet se na naší evoluci. A to je samozřejmě otázka, která také v dnešní době je poněkud kontroverzní, obzvlášť pokud jde vlastně o editaci lidské DNA v té zárodečné linii, a je to něco, co musíme podle mého názoru brát velice vážně a opravdu snažit se o to, abychom ty nové možnosti, které nám ta metoda dává, taky využívali zodpovědně. Takže když si vlastně to nějak jako představíme nějak zjednodušeně, tak vlastně editování DNA nebo editování gena jsou myšleny cílené úpravy genetického kódu. A vlastně díky metodě CRISPR to by se dalo označit za tak jednoduché, jako kdybychom něco dělali pomocí textového editoru na počítači. No. Význam té metody byl samozřejmě potržen v loňském roce udělením Nobelovy ceny za chemii profesorkám Emmanuel Charpentier a Jennifer Doudna. A vlastně můj příspěvek k tomu bylo to, že jsem se jako postdoc v laboratoři Jennifer Doudna právě podílel na té stěžejní práci, za kterou ta cena byla udělena. Takže to je něco, co no to samozřejmě jsem velice hrdý a jsem rád, že jsem k tomu mohl svou prací přispět. Vlastně takovým tím základním objevem, se kterým my jsme v roce 2012 přišli, bylo to, že v systému CRISPR, který se přirozeně vyskytuje v prokaryotních buňkách, existuje protein, kterému se říká Cas9, který funguje jako molekulární nůžky, které je možné pomocí krátkých molekul RNA naprogramovat tak, aby mohli rozpoznat určitou sekvenci bází, to znamená těch chemických písmen v DNA, a na tu DNA se následně navázat a na určitém místě tu DNA rozstřihnout. No. A vlastně díky té sekvenci 20 písmen té naváděcí RNA, co vlastně ten komplex té bílkoviny Cas9 a té naváděcí RNA na tu DNA může specificky vázat a následně ji štěpit. K tomu principu se ještě dostaneme později v trošku hlubších detailech. Nicméně toto byl vlastně objev, který jsme původně učinili in vitro pomocí vlastně experimentu, které jsme dělali s izolovaným proteinem a s chemicky připravenými RNA. Ale následně jsem se samozřejmě také podílel na vlastně aplikaci tohoto systému pro již zmíněné editování genetické informace v buňkách.
A to vlastně v průběhu zhruba 6 měsíců od našeho objevu v roce 2012, vlastně na začátku roku 2013, už potom vyšlo několik studií, které právě ukazovaly, že něco takového možné je. A také já jsem se na jedné z těchto studií potom podílel. Takže co bych rád vlastně v dnešní přednášce probral, jsou vlastně tyto body nebo témata. Nejprve se zmíním o tom, jak vlastně, odkud vlastně CRISPR pochází, jak ty nůžky, molekulární nůžky vlastně fungují, jak ty nůžky vlastně můžeme využít k tomu, abychom editovali geny a genomy a jak vlastně tu metodu CRISPR můžeme potom využít v biotechnologii a v medicíně. Takže začneme tím biologickým původem CRISPRu. A jak už jsem zmínil, jedná se vlastně ve své přirozené podobě, se jedná o jakýsi primitivní imunitní systém, který se vyskytuje v prokaryotních buňkách a který bakteriím a archebakteriím dává tu možnost bránit se proti virům a jiným mobilním genetickým elementům. Takže je to jakoby takový genetický obranný mechanismus a ten funguje na principu toho, že bakterie jsou schopny si zapisovat informace o svých parazitech do svého vlastního genomu na takových místech, kterým se právě říká CRISPR, což je ten akronym Clustered Regularly Interspaced Short Palindromic Repeats. Systémy CRISPR byly zaznamenány prvně v 80. letech, kdy došlo k sekvenování prvních bakteriálních genomů. A co se objevilo, bylo to, že v určitých místech genomu se vyskytují takové podivné opakující se sekvence, které jsou prokládány vlastně sekvencemi, které se neopakují, ale které mají vždycky stejnou délku. Vlastně funkce nebo význam těchto genetických locí zůstal neznámý po dalších 20 let, až vlastně v roce 2007 přišli Rudolf Barangu a kolegové s objevem, že tyhle ty CRISPR systémy, tak jak se vyskytují v bakteriích, vlastně poskytují nebo fungují jako obranný mechanismus proti virům. A ten systém funguje tak, že bakterie má mechanismus, pomocí kterého si vlastně je schopná sebrat kousek virální DNA a zapsat si ho nebo vyloženě si ho vložit do svého vlastního genomu a tím si jakoby ten virus, který tu buňku napadl, zapamatovat. Z té DNA, která je zapsána v genomu té bakterie, se vytváří potom naváděcí RNA, na jejich principu potom ten systém CRISPR, tu DNA toho viru, je schopen znovu rozpoznat, pokud dojde k další infekci té buňky stejným virem nebo podobným virem, který má stejnou sekvenci ve své vlastní DNA. Takže ten systém funguje na základě těchto naváděcích RNA a ty se vlastně ty fungují v kontextu právě těch bílkovin, které jako třeba Cas9, které fungují jako DNA nukleázy. To znamená, ty nukleázy jsou navedeny tou naváděcí RNA na správné místo v té virální DNA a následně tu DNA zničí rozstřižením a tím vlastně dojde k tomu, že ta bakterie zabrání replikaci toho viru. A jak tedy vlastně ony nůžky CRISPR fungují v detailu? A vlastně tak, jak se ten systém vyskytuje
v bakteriích, tak je to vlastně systém o třech součástích. Je to jednak ta bílkovina Cas9, která funguje jako DNA endonukleáza, znamená enzym, který katalyzuje štěpení DNA. No a následně jsou potřeba dvě RNA. Jedna z nich je ta naváděcí, která má vlastně v sobě zabudovanou tu sekvenci, kterou Cas9 potom využije k tomu, aby se navázal na tu DNA. No a dalším komponentem, který jsem ještě doteď nezmínil, je taková koaktivační RNA, která se říká tracer RNA. A ta je nutná k tomu, aby ta naváděcí RNA se mohla na tu bílkovinu Cas9 správně navázat. Takže v bakteriích vlastně ten systém funguje jako komplex jedné bílkoviny a dvou RNA, ale v rámci naší práce se nám vlastně podařilo ten systém ještě dále zjednodušit tím, že jsme jednoduše ty dvě RNA spojili tak, že vlastně ten konec tři s čarou té naváděcí RNA jsme potom spojili s tím koncem pět s čarou od tracer RNA. Takže následně vlastně máme systém, kde je jedna bílkovina, jeden protein, který je zodpovědný za štěpení té DNA, a jedna naváděcí RNA, pomocí kterého ten enzym můžeme naprogramovat. V mé výzkumné skupině teď v Curychu vlastně se hlavně soustředíme na strukturní biologii těchto systémů, a to, co vám tady ukazuji na obrázku, je vlastně trojrozměrný model, prostorový model právě bílkoviny Cas9 a jejího komplexu s naváděcí RNA a s cílovou DNA. Tohle bylo vytvořeno na 3D tiskárně na základě trojrozměrné struktury, kterou jsme učili u nás ve skupině. A doufám, že to vidíte, ale tady vlastně v bílém, co máme, je ta bílkovina Cas9, v červené barvě máme vyvedenou tu naváděcí RNA, a tady vlastně uprostřed toho komplexu se nachází ten heteroduplex, to znamená ta dvoušroubovice, kterou vytváří ta naváděcí RNA s jedním vláknem z té cílové DNA. To vlastně toto vlastně je ten molekulární princip, na kterém ty nůžky fungují, že vlastně tím, jak se ten protein naváže na bílkovinu, pardon, naváže se na tu cílovou DNA, tak to vlastně umístí tu DNA tak, aby ji následně ten enzym mohl chemicky rozštěpit. Další věc, kterou bych chtěl zmínit, je to, že vlastně od té doby, od roku 2012, jsme vlastně v tom oboru CRISPR pokročili ještě dál, a kromě vlastně té bílkoviny Cas9 byly objeveny ještě další bílkoviny z jiných CRISPR systémů, které nicméně fungují podobně. To znamená, také se jedná o DNA endonukleázy, které jsou programovatelné pomocí krátkých molekul RNA, takže jednou z nich je právě i protein Cas12. A vlastně jak Cas9, tak Cas12 se momentálně používají pro editování, a do jisté míry vlastně jejich vlastnosti jsou tak komplementární, takže se dají používat v různých situacích podle toho, jakou sekvenci potřebujeme, no, na jakou sekvenci v genomu potřebujeme zacílit a měnit. Takže díky vlastně našim studiím a samozřejmě spoustě dalších studií v oboru, jednou z věcí, kterou se snažíme dělat, je to, abychom
naší prací tak nějak přispěli k dalšímu vývoji té technologie, jednak abychom zlepšili její specifitu, jednak abychom tu metodu učili ještě efektivnější, abychom ty komponenty toho systému mohli dopravit lépe do určitých buněk nebo do určitých organismů a tak dále. Takže co, o co se vlastně v naší skupině snažíme, je přispět vlastně k tomu vývoji těch technologií, dalšími poznatky o strukturách a biochemických mechanismech těchto nukleáz. Když už tedy víme, že ten systém CRISPR můžeme naprogramovat pomocí RNA, jak vlastně následně to editování DNA probíhá. A vlastně oproti jiným editačním metodám, které jsou založeny na vlastně uměle vytvářených nukleázách, jako proteinech, má CRISPR vlastně dvě výhody. Jednak to, že ten naváděcí princip pomocí RNA je jednoduchý. Vlastně stačí vzít sekvenci DNA, kterou chcete nastřihnout, a tu sekvenci jednoduše zabudovat do té sekvence naváděcí RNA, jako těch prvních 20 písmen v té sekvenci. A to vlastně činí tu metodu velice jednoduchou. Druhá výhoda té metody je, že ten systém je velice přesný, protože vlastně ten naváděcí princip je založený na párování bazí a proto navádění je nutná shoda 20 písmen, tak vlastně ta pravděpodobnost teoretická, že ten systém může někde náhodně rozštěpit DNA, je 1:4, což tu metodu činí zase velice, velice přesnou, velice specifickou. To je samozřejmě, toto je jenom ta jakoby teoretická pravděpodobnost. Ve skutečnosti je ta specifita trošku nižší, protože ten systém do jisté míry toleruje, když několik z těch písmen není úplně správných a nesouhlasí. Nicméně v kontextu lidského genomu a pro většinu aplikací je ta přesnost dostatečná. Takže když už máme CRISPR naprogramovaný a můžeme ho nějakým způsobem dopravit do buněk, aby nastřihnul tu sekvenci DNA, kterou potom chceme nějakým způsobem modifikovat, tak abychom vlastně té modifikace nebo přepisu mohli dosáhnout, tak musíme využít mechanismu, které buňkám slouží k opravě přerušené DNA. K přerušení vláken DNA dochází v buňkách neustále, ať už působením ionizujícího záření nebo různých chemických látek v prostředí. A to je něco, co buňky musí opravovat neustále, aby byly vůbec schopny přežít. Takže buňky mají svoje vlastní mechanismy pro opravu těchto přerušení. A my těch mechanismů můžeme využít k tomu, abychom potom tu DNA nějakým způsobem modifikovali. Takže pokud záměrně naprogramujeme napřed CRISPR k tomu, aby tu DNA přerušili v určitém genu, tak ty opravné mechanismy nám potom umožní tu sekvenci DNA cíleně změnit. A toho můžeme dosáhnout například tím, že do buňky zároveň s tím systémem CRISPR-Cas9 vpravíme i vlastně předlohu pro tu opravu v podobě syntetické DNA, pomocí které se ten gen opraví. A ten proces je ve skutečnosti trochu komplikovanější, těch buněčných mechanismů k opravě DNA slouží několik a podle toho, který je v dané buňce aktivní a který můžeme potom využít, můžeme ten systém potom využít k jiným typům modifikací. Takže na jednu stranu máme opravu DNA pomocí non-homologous enjoining a to nám umožňuje poměrně snadno geny přerušovat,
dělat vlastně náhodné mutace, dělat jakoby cílenou mutagenezi v určitých genech. Na druhou stranu jsou mechanismy pro opravu DNA pomocí homologní rekombinace. To jsou právě ty mechanismy, které můžeme využít k tomu, abychom tu DNA mohli přesně opravovat a tu genetickou informaci vlastně přesností na jedno písmeno přepisovat. Takže jak můžeme vlastně CRISPR využít? Jednak je to samozřejmě velice, velice užitečný nástroj v základním výzkumu, který nám umožňuje další studium funkce genů, ať už na individuálním základě nebo pomocí různých screenů napříč celým genomem. Ale samozřejmě ta metoda má nesmírně vysoký potenciál, ať už v biotechnologii nebo v biomedicíně. A zase díky tomu, že ta aplikace té metody je mnohem jednodušší a mnohem levnější, tak její využití bude také mnohem širší. A že jednu věc, kterou bych chtěl velice letmo zmínit, je potenciální využití CRISPRu v biotechnologii, v přípravě geneticky modifikovaných organismů, které můžou sloužit k nejrůznějším účelům, ať už dejme tomu, pokud se jedná o mikroorganismy, k výrobě nejrůznějších látek, farmaceutik, biopaliv a podobně. A v případě zemědělství by to bylo samozřejmě modifikace hospodářských rostlin a zvířat. A myslím, že díky té přesnosti a díky vlastně tomu, jak ta metoda je schopná modifikovat DNA, tak vlastně, aby to nebylo ani svým způsobem rozeznatelné od modifikací, které je možno dosáhnout pomocí třeba náhodné mutageneze, tak vlastně to nám dává nové možnosti, jak nahlížet vlastně na problematiku GMO a jak, dejme tomu, snad do budoucna také pomocí GMO učinit zemědělství poněkud, jak to říci, no, snížit vlastně ten dopad, dejme tomu, lidského zemědělství na životní prostředí. Další věc samozřejmě, další obor, kde CRISPR bude mít velké využití, je v medicíně, kde vlastně se na něho nahlíží jako takovou možnost provádět genetické terapie a dělat to cíleně tak, že místo vlastně těch, dejme tomu, doposavadních přístupů, kdy šlo o vlastně dopravu nějakých sekvencí, které se nějak někde náhodně integrovali do genomu a vlastně nahrazovali funkci nějakého vadného genu, tak CRISPR by nám dával tu možnost vlastně ty mutace, které způsobují dědičné choroby, cíleně opravovat tam, kde vlastně se vyskytují v tom genomu. A pro vlastně aplikace CRISPRu v genových terapiích vlastně můžeme přemýšlet o dvou takových obecných přístupech. Jednak by to byla editace genů in vivo, to znamená pomocí nějakých metod, kterými můžeme ten systém dopravit do buněk, tkání, orgánů v pacientech. A vlastně za tímto účelem se vyvíjejí nejrůznější vektory, jak už pro
jak virální vektory například pro vlastně dopravu těch komponentů do buněk, anebo i nevirální vektory na bázi lipidových nanočástic. Takže vlastně ty technologie, které pro tu in vivo editaci budou v budoucnu použity, se neliší až tak příliš od toho, na jakém základě vlastně teď fungují ty nové generace vakcín proti koronaviru. Když to vezmete, tak vlastně adenovirální vektory vlastně na těch stojí vakcíny AstraZeneca, Johnson & Johnson, Sputnik a tak dále. Na vlastně základě na lipidových nanočásticích stojí vakcíny na bázi mRNA, to znamená od Moderny a od BioNTechu. Takže vlastně i ty metody, které teďka se vyvíjejí pro vakcíny, pro COVID, budou do jisté míry pro tyto aplikace použitelné také. Druhým takovým přístupem pro editování genů za terapeutickými účely je editace genů ex vivo, to znamená na buňkách, které se odeberou z pacienta, následně se v laboratoři modifikují, buňky se potom namnoží, pokud je to třeba, a následně vrací zpět pacientovi. A v této oblasti půjde o editaci genů a pro vlastně léčbu nemocí, a kde tento přístup, dejme tomu, by byl proveditelný, to znamená v první linii půjde o nemoci krve nebo imunitního systému, to znamená editování v hematopoietických kmenových buňkách a podobně. Další oblast, kde je editace genů ex vivo, vlastně už má docela velký význam, je příprava imunoterapeutik na bázi geneticky upravených lymfocytů. To znamená, lymfocyty se odeberou ať už z pacienta, nebo v případě alogenických terapií od zvědavých dárců, následně se modifikují v laboratoři a následně se podávají pacientům. A vlastně zde jde o to, aby se té lymfocyty vlastně naprogramovaly tak, aby byly schopny rozpoznávat rakovinné buňky a následně je ničit. Takže to je jedna z dalších oblastí, kde v budoucnu bude CRISPR hrát velmi velkou roli. Takže a poslední věc, kterou bych chtěl zmínit, pokud jde o biomedicínské využití CRISPRu, je vlastně využití těchto RNA naváděných systémů pro virální diagnostiku. Vlastně tímto se vracíme jakoby k té původní biologické funkci toho CRISPR systému v bakteriích, ale vlastně využíváme toho, že ta naváděcí RNA nám samozřejmě nejprve umožní rozpoznat nějakou cílovou sekvenci. Takže na základě některých těchto proteinů, které se vyskytují v CRISPR systémech, včetně Cas12, se nyní také vyvíjí nové metody pro diagnostiku, pro detekci vlastně nukleových kyselin, což zase v kontextu covidové pandemie má zase velký význam. Takže co se týče biomedicínského uplatnění CRISPRu, je jasné, že ten potenciál je velmi velký, což vlastně taky se odráží potom v tom, že existuje už vlastně hodně společností, které se zabývají vývojem terapeutik na základě CRISPRu, ať už pro ex vivo nebo in vivo terapie, a je něco, co samozřejmě se bude vyvíjet dále a význam se bude
nadále zvyšovat. Nicméně pro terapeutické využití pořád ještě jsou jisté faktory, které bychom rádi zlepšili. Ten naváděcí systém, ačkoliv už je dostatečně přesný, tak pro některé aplikace by bylo potřeba ještě zpřesnit dále, a to je něco, na čem spousta lidí v oboru momentálně pracuje. Doprava vlastně těch systémů do buněk a tkání je taky něco, co bude vyžadovat prostě individuální přístup v závislosti na tom, o jakou nemoc je a co vlastně je třeba modifikovat. A další takový poslední faktor, který hraje dost velkou roli, je vlastně ta nutnost, aspoň u té základní metody CRISPRu pro endogenní mechanismy opravy DNA. Takže do jisté míry je ta metoda závislá na tom, co ta cílová buňka, jejich genom chceme modifikovat, umí dělat, co se týče opravy DNA. Takže to jsou takové faktory nebo věci, na kterých se momentálně usilovně pracuje, aby ta metoda, aby ty aplikace potom byly ještě lepší a ještě efektivnější. A poslední téma, které bych rád zmínil v dnešní přednášce, je etická stránka vlastně genomové editace lidí. A to je něco, co je samozřejmě momentálně velice kontroverzní téma, protože ta metoda nám dává možnost jednak samozřejmě modifikovat somatické buňky v lidských pacientech, což asi se mnou budete souhlasit, je něco, co je obecně prospěšné a co by nám samozřejmě pomohlo léčit nejrůznější nemoci. A zároveň ta metoda je potenciálně využitelná pro modifikaci DNA v lidské zárodečné linii, to znamená v zárodečných buňkách nebo v raných embryích. A tudíž by ty modifikace bylo možné potom předávat potomkům, pokud by v nich došlo v lidech. Modifikace genomu v zárodečné linii je něco, co je v mnoha evropských zemích zakázáno. Ve Švýcarsku je to dokonce zakázáno v ústavě. V jiných zemích se ta legislativa trošku liší. Nicméně je to něco, co v Evropě je obecně nepřípustné. V jiných zemích světa je ta situace trošičku odlišná, takže v tom to vlastně samozřejmě činí všechno poněkud komplikovanější. Navíc celá ta problematika byla zintenzivněna v roce 2018, když vlastně došlo k první modifikaci lidské DNA v zárodečné linii a došlo k narození dvou dětí, které měly modifikace v sobě pomocí CRISPRu. Takže to zintenzivnilo samozřejmě tu debatu a zdůraznilo nutnost nějakého mezinárodního konsenzu. A momentálně ten je takový, že pro výzkumné účely, pro modifikaci lidské DNA v somatických buňkách je ta metoda přípustná, ale pro modifikaci zárodečné linie zatím by používána být neměla. Jednak proto, že ta metoda není dostatečně vyzrálá na to z technického hlediska, ale samozřejmě proto, že zatím neexistuje nějaký společenský konsenzus o tom, jestli vlastně něco takového by bylo vůbec přípustné dělat. Takže ta etická stránka toho
potenciálního využití CRISPRu pro modifikaci DNA v lidském genomu a v lidských zárodečních buňkách je něco, co samozřejmě bude vyžadovat ještě mnoho diskuzí a doufejme nějaký globální konsenzus. Tak a s tím vlastně to je víceméně všechno, co jsem chtěl v dnešní přednášce nějak probrat. Doufám, že jsem alespoň trochu nastínil celou tu tématiku a doufám, že si z toho něco odnesete. A na závěr bych chtěl jenom zmínit dvě poslední věci. A jednak ta první je to ta, že bych velice rád zdůraznil v kontextu vlastně toho objevu metody CRISPR význam základního výzkumu. Že vlastně k tomu objevu nedošlo, protože jsme původně snažili vyvinout nějakou technologii pro modifikování DNA, ale protože jsme vlastně se snažili přijít na kloub přirozeně se vyskytujícímu molekulárnímu mechanismu v bakteriích a vlastně za tím projektem, kdy se dalo říct, byla čistá lidská zvědavost. A, takže i takové objevy prostě můžou přijít z nenadání, ze směru, od kterých to možná někdy ani úplně nečekáme. To je jedna věc, kterou bych chtěl zmínit. Druhá je ta, že pokud jde o molekulární mechanismy, tak díky tomu, že příroda má díky evoluci vůči nám náskok, tak pokud si myslíme, že máme nějaký dobrý nápad a hledáme nějaký molekulární nástroj, nebo snažíme se vyvinout nějaký molekulární nástroj pro nějaké využití, tak stojí za to hledat v přírodě, protože tam se možná už něco takového vyskytuje a ta příroda díky evoluci na ten problém, který my se snažíme vyřešit, už řešení našla. Takže s tím bych vám velice rád poděkoval za pozornost. Já nevím, jestli bude čas na nějaké otázky, ale pokud ano, tak já samozřejmě rád zodpovím. Ještě jednou děkuji za pozornost a přeji hezký den. Pane profesore, my vám děkujeme nesmírně za mimořádně zajímavou přednášku. Nechal jste nám nakouknout do CRISPRové kuchyně, za to děkujeme velice moc, ale nejenom za to, taky vám děkujeme za tu čistou lidskou zvědavost, která má doprovázet a musí doprovázet každé vědecké bádání. A to by nemělo být prvoplánovitě zaměřeno prakticky, ano. Za to vám děkuji a také vám děkuji za tu inspiraci přírodou. To je samozřejmě něco, co bychom si jako lidé, jako součást naší biodiverzity měli stále uvědomovat, mimochodem i v souvislosti s tou nešťastnou pandemii COVID-19. Děkuji velice a myslím, že máme chviličku, takže já poprosím o otázky. Paní profesorka Bartuňková byla nejrychlejší. Dobrý den. Já moc krát děkuju za krásný přehled. Konečně jsem to pochopila, takže bych to mohla možná i medikům přednášet. Ale chci se zeptat na jednu věc. Já celkem chápu, že se to dá modifikovat nebo opravovat geny v kmenových buňkách, jak je to u skidů nebo u té srpkové anémie. Ale myslíte si, že principiálně to půjde do těch somatických buněk? Já si nedovedu pořád představit, jak bychom opravili teda defekt u cystické fibrozy
nebo u jiných teda somatických mutací, které nemají takovou tu jasnou kmenovou buňku, jako kmenová buňka hematopoézy. To je můj první dotaz a druhý dotaz, který s tím částečně souvisí. Když máme pacienta s nádorem a třeba má karcinom pankreatu a zjistíme podle NGS, že tam má mutaci v P53, můžeme mu to rovnou do té metastázy nebo rovnou do toho nádoru píchnout ten CRISPR, aby mu tu mutaci P53 opravil? Děkuju. Tak já se napřed vrátím k té první otázce. Pokud jde o tomu genetické terapie zaměřené na nekmenové buňky, tak tam podle mě bude záviset hodně na tom, jak je ten systém možné do těch buněk dopravit. Protože aspoň pokud jde o některé typy nebo některé mechanismy opravy DNA, tak ty jsou funkční samozřejmě v somatických buňkách, takže z té strany možná až tak velký problém nebude, spíš ten velký problém je právě o tom, čemu se říká delivery, to znamená ta doprava těch systémů do buněk nebo do tkání, a to je něco, co ta problematika toho není nová pro CRISPR, to je něco, co vlastně se táhne s genovou terapií už další dobu. Ale jsem v tomto optimista, já doufám, že k vývoji těchto terapeutických postupů dojde v relativně krátké době. Takže to je odpověď na první otázku. Druhá otázka byla, mohla byste mi ještě jednou zopakovat, protože já jsem teďka na ní zapomněla, se omlouvám. Jestli můžeme nějakou mutaci v nádoru přímo opravit v tom nádoru, třeba konkrétně tu P53. To je dobrá otázka. No, teoreticky snad ano, ale zase záleží opravdu na té praktické aplikaci a na tom, jak vlastně by to bylo proveditelné. Pokud jde o využití CRISPR pro léčbu rakovinotvorných onemocnění, tak já obecně mám větší naději v postupy, které se zakládají právě na, dejme tomu, imunoterapiích a podobně, kde ten CRISPR bude hrát velkou roli právě pro cílenou modifikaci lymfocytů a podobně. Takže tam bych spíš viděl tu cestu opravdu přes ten imunitní systém, pokud to bude možné. Tak, děkuji moc. A ještě jednu otázku od pana profesora Anděla. Bych si dovolil úplně konkrétní otázku. Bylo by představitelné, že pomocí té technologie CRISPR by se třeba vystříhl z nádorových buněk nebo z jejich kmenových nádorových buněk, že by se vystříhl třeba gen pro VEGF nebo pro epidermální růstový faktor a tak zabránilo množení nebo vaskularizaci toho nádoru? To je první otázka. A k té druhé, co byste řekl nakonec, je představitelný, že by se třeba u makrofágů nějakým způsobem zablokovala cesta z M1 na M2, aby zůstali tomu pacientovi M1 makrofágy, což by byla jiná verze třeba té terapie PD-1 nebo PDL-1 inhibitory? Tak na tu druhou otázku já bohužel asi odpovědět nedokážu, protože já nejsem imunolog, takže to bych se nerad pouštěl, ale obecně pokud by šlo o nějaké vystříhování nebo dejme tomu cílený knockout nějakého genu, tak to samozřejmě proveditelné je, otázka je, jak efektivní by to bylo v kontextu nějakého nádoru, protože samozřejmě tam by bylo nutné vlastně mít skoro 100% úspěšnost a 100% efektivitu, jinak prostě ten nádor bude růst dál samozřejmě. Takže
nedokážu posoudit, jestli by to byl smysluplný přístup momentálně, ale co se týče samotného vystřížení toho genu, tak to je něco, co je samozřejmě proveditelné, pokud do těch buněk nějakým způsobem ten systém můžeme dopravit. Děkuji moc, pane profesore, za všechny odpovědi a ještě jednou vám... Aha, ještě máme jeden dotaz z virtuálního auditoria. Prosím, pan profesor Ivan Hirš. Dobrý den. Já jsem se chtěl zeptat takovou evoluční otázku. Jak to bylo na počátku věků, když ještě ty bakterie neměly žádnou zkušenost s těma bakteriofágama? Ono je to teď mají ty bakterie tu letitou zkušenost, kterou mají vlastně v genetickém kódu, ale jaká je představa, že to celé začalo? No, to je dobrá otázka, na kterou zase asi nebudu mít úplně... On je to spekulativní, tak ale spekulativní. Já na to nebudu mít asi odpověď, kterou bych vás nějak uspokojil, ale zajímavé je toto. Když si vezmete, odkud vlastně se některé z těch bílkovin, které se v těch CRISPR systému, v těch systémech CRISPR vyskytují, dejme tomu Cas9 nebo Cas12 a samozřejmě i další, tak vlastně většina těch proteinů, pokud vezmeme jejich jakoby evoluční historii, tak se nějakým způsobem dostaneme k transpozonům. To znamená k parazitům samotným, k mobilním elementům a podobně. Takže tam podle mě došlo vlastně k tomu CRISPRu, nebo k tomu vývoji toho systému CRISPRu došlo částečně tím, že bakterie si začaly půjčovat prostě komponenty transpozonů a podobně. A celé je to vlastně součást toho, jakoby, toho pokračujících závodů ve zbrojení, když se to tak dá nazvat, mezi bakteriemi nebo prokaryotami obecně a jejich parazity. Takže často jde o to, že ta bakterie vlastně vezme zbraň toho viru a obrátí proti němu samotnému. Děkuju. Děkuju moc a dovolím si tedy ukončit diskuzi, poděkovat znovu velice panu profesoru Jínkovi a těšit se s ním na setkání při nějaké další blízké příležitosti. Děkujeme velice. Ještě jednou děkuji za pozvání. My děkujeme.